Hi Shams a vítám vás u dalšího videa. Dneska máme aktualizace a přidali nám nový kože chování toho koně a už tady nemáme ty smajlíky a takhle se, když se na něj kliknete, tak tady můžete různě ho takhle dát do vodu. Ty jsou lepší animace i. Já nemám seno a jde to jenom na seno, to jídlo, to je špatný. Ještě ho tady vyčistíme. Hele, to je taky hezčí. Super. A můžete si nasednout i tímhle. A i normálně můžete. A ještě nám dneska přidali... Jsou nový postavy, budou. Bude nějaký příběh další týden. Dej prý přidat nějaký ty, ale nevím, jestli to je tohle, vůbec nevím. Já moc nemám těch. Možná to je i tohle. Já vůbec nevím, já prostě nevím, kdy to je. A přidali nám valentýnský oblečení a medvídky. Já jsem tady poprvé na Valentínu, takže vůbec nevím, co tady se děje a podíváme se na to. Ty medvídky jsou hezký. Tak si možná jednoho i koupíme. Promiň čiči, ale ten tady je dobrý. Podíváme se, ten bílej je taky hezký. Postojí tak hodně. Nějakýho levnýho. Ten žlutý je takový hezký. Ten červený taky, já si koupím asi červenýho. Super. A ještě se podíváme tady do krámu, tady mám hodně vyhlídnutých věcí. Takže tohle dneska vykoupíme. Já si musím někam vlíst, někam jinam. Překáží mi lidi. Tak. Já nevím, jak se mám stoupnout, tak. Já vůbec nevidím přes tuhle holku, asi musím dát do ignoru. No, odjeď radši, tak super. Takže tyhle ružičky, ty chci. To můžu jít za tohle. Jo, tady oblečení, to jsem nějaký chtěla, jakože jsem chtěla nějaký šaty. Ale teď nevím, jaký to byly. Tohle to určitě nebyly. Tyhle asi, já nevím. Já se tady podívám ještě, co tady je. Jsem tady fakt poprvé na toho Valentína, takže fakt nevím. Jo, to byl tasty. Taky kupuju za tohle. Kalhoty. Tady žádný nepotřebuju. Ale počkat. Jo, žádný nepotřebuju. Helmy. To tady, já se potřebuji podívat na něco. Helmy taky asi nepotřebuji žádnou, podíváme se tady ještě na ně takhle. Nechci utrát sarkoně zbytečně. Rukavice taky ne. Botičky. Tohle červený jsou hezký. Ty si koupím. Tak tady můžu vymyslet nějaký set. Brýle, nepotřebuji. Jo, tohle jsem jako chtěla, jako 100% jsem jako chtěla. Tak se můžeme podívat rovnou tady z boku. Takže tahle asi ne, to taky ne, taky ne, jo, to jo. Taky tato, ne, ještě tuhle. Ha, já už nemám nový Jorvik šilingy. To nepotřebuju, a tohle černý je pěkný zrovna. A teď utokím všechny starkoně, jsem říkala, že si budu šetřit. To asi je dobrý, to si koupím asi celý. Jo, ružičky už jsem si koupila, další už nepotřebuju. Další věci nepotřebuju. Znači se tady ještě, ne, to nepotřebuju. Taky ne. Jo, na zadek tohle je fakt hezký, to kupuju. Jo, nemám strach! Já nevím, kolik mám jelvek šlengu. Nejenom 70, musím si šetřit. Byli teď na čem jsme byli? Tak jsme byli, nevím, na čem.
Jo, tady jsme byli. Tak jdeme na to podkolení. Teda ty, já tomu říkám podkolení. Mně se to jako líbí tyhle. Jo, kupujem si je. Mr. Coin, umíraj, o ne. Špatný. Je, baťušeky. Hej, já ti kliknu baťušek. Tak. To se mi hodně líbilo. Už tady méně lidí, super. Se mi líbí nejvíc. Se tenhle. Tak, konečně mám nějaký set červený, tak to dáme navíc. Já mám takhle černou, sedlo. Tohle. Je to hezky, ještě toho medvídka jsem zapomněla. Zkusím kam posunout, vůbec na to nevidím. Tak. Jibí! Setík, krásný. Ještě tu růžičku se sem dám. Krásný úplně. Jsem šťastná. Co ty fakt hezký. Ale nevím co ještě. Já nevím, jestli něco přidali. To taky je pěkný. Máš to pěkný holčičko. Já už nechci nic kupovat. Tohle mi stačí. Hele, tak si jdu dělat nějaký orvixelingy. Potřebuju 500. To si našetřím a určitě si koupím tu mašlu. Je fakt hezký ten cítí, co jsem si koupila. Mám ho ráda, toho na ně budu asi nosit. Zase nemám ráda moc šaty, ale tohle je fakt hezký. Ještě jak jsem tady byla, tak jsem viděla, že jo, a ještě ho můžete krmit nejenom ve stáji, jako u stáji, ale můžete ho všude krmit. A všude jsou tady tyhle růžové věci. Nevím vůbec proč. Ale změnili koním nějakým animaci, třeba tomuhle frýsáčkovi. Ano, přesně tomuhle. Já nemůžu. A tohle je fakt hezký koník. Máme tady Mooninku, asi jste si všichni všimli, to jsme kupovali v minulém videu. Ještě to zkusíme s tou, jo, boty jsem se ještě nedala. Tak ještě to zkusíme s tou druhou dekou. To taky hezký. Takhle to je fakt hezký, já se už chci nějakou fotečku. Jakou fotečku si tady dáme? Ten se cítí fakt hezký. Já jsem si četří kargony, no nějak mi to nevydrželo. No nic z boxíku nemáme. A to je asi všechno, co bych vám chtěla říct, ale no to je všechno, co nám dali do aktualizacích. A ještě se tam podíváme. Uděláme takový úkol, jeden. No a jen ho udělám, aby to video bylo trošku delší. Toho medvídka, počkej, já se podívám, jestli ten... Ne. A máme to tady nějak vylepšený taky. O tabule. Já neumím skákat. Moninko, rychle vyjeď někam. Tak, super. Tenhle tady, to se mi fakt líbí. Měla by se mi líbí ty šatičky, jakože... Měla jsem jí dneska šaty, ale nevzala jsem si je. Jsem nechtěla. Tak si dám ale černý, ne, nechám si ho. Jo, vidíte, tady mám. Tak to uděláme. Rovnou. A teď si s váma rozloučit a... Ahoj!